teď tím budeš vyhodit a musíme si koupit na vlak. To budeme platit zase separátně nebo dohromady? Tak já to můžu zatáhnout klidně. Pak mi to dáš. Pak ti vystavím konečný účet. Konečné řešení. Konečné otázky. Ano, přesně tak. My jedeme v těch 10:09. Na nádraží v Holešovicích jsme objevili takovou pěknou mozaiku. To je první třída, tam nepůjdeme. Ještě takový starý socialistický vlak. To je někde z 80. let tohleto. Retro vlakem pojedeme. Ty Holišovice mi strašně připomínají Ústí, hlavně ten most, ten vypadá jak most Edvarda Beneše v Ústí nad Labem. Vítejte na velkém výletu. Během následujících 11 dní se podívám do 3 zemí a ujedu zhruba 2400 km. První den se podívám do Českých Budějovic, druhý den do rakouského města Linec a třetí den na zámek Hluboká nad Vltanou a ještě ten den stihneme se podívat do Českého Krumlova. Pak se přesunu přes Čechy, Moravu a Slezsko až na východ Polska do města Přemyšl. Tam strávím 3 dny a svoji cestu ukončím v Katovicích. Postupně se dostaneme z Horních Rakous přes Čechy, Moravu a Slezsko až do východní Haliče. Cesta tak bude kopírovat tehdejší rakousko-uherské mocnářství, konkrétně její předlitavskou část. Já se vlastně přesunu do Prahy, z Prahy pojedu do Bruntálu, z Bruntálu pojedu přes Katovice do Přemyšlu a pak se vrátím buď to tou samou cestou, anebo přes Katovice a Vroclav do Liberce. Takže 2400 km počítáš jako cestu? No to je kompletní cesta, to je prostě... No a díval jsem se na jízdní řády, kolik by trvalo dojet z Lince až do toho Přemyšlu, až na tu ukrajinskou hranici. A kdybych to jako chtěl jet na jeden zátah, tak by se jelo 16,5 hodiny. Ty tady demoluješ vlak? A já se nebudu jako tady s tím sedat sám, to je jedna věc. Já v průměru denně ujedu 213 km. Každý den.
Tak vycházíme vstříc novým zážitkům. Vítejte v Českých Budějovicích, ve městě, kde by chtěl žít každý. A nyní předkládám základní informace. Podstavové informace. Basic information. České Budějovice byly nejprve součástí Českého království. Poté, stejně jako celá země, se staly součástí Rakouské Habsburské říše. Na rozdíl od některých okolních měst, jako například Českého Krumlova, byly Budějovice 28. října roku 1918 připojeny k nově vzniklému Československu bez větších obtíží. Většinu obyvatelstva totiž tvořili Češi. Němců bylo pouze 38%. 15. března roku 1939 byly České Budějovice obsazeny a okupovány nacistickým Německem. Na konci druhé světové války byly Budějovice dvakrát bombardovány americkým letectvem. 9. května roku 1945 vstoupila do města bez boje Rudá armáda. Následující den se na náměstí v Českých Budějovicích setkaly jednotky americké a Rudé armády, aby spolu oslavili konec války. Po válce byla většina německého obyvatelstva vysídlena a z Budějovic se tak stalo kompletně české město. 22. srpna roku 1968 okupovala Budějovice sovětská armáda, která zde zůstala až do listopadu téhož roku. V současnosti je město správním a kulturním centrem jižních Čech. České Budějovice jsou především známé díky továrně na výrobu psacích potřeb Kohinor a také díky pivovaru Budweiser Budvar, který vyváží v současnosti pivo do 76 zemí světa. Další mozaika. Dobrý den. Tak, a zdraví. Díky. Svíčková na smetaně a kvasnicový pivo. A rýže na kary. Naschle. A právě se jdeme ubytovat do hotelu Clarion, bývalý hotel Gomel, postavený na přelomu 70. a 80. let. Asi před 10 lety prošel rekonstrukcí, takže už nemá takový socialistický ráz. Možná, že tady mají zápas. Že by tu hráli fotbalisti z našeho rodného města. No ale celý život žiješ v Liberci. Budu. Prý se tady ten hotel řadí mezi top 50 nejvyšších budov v Čechách. 11.06. Tady. Už nám zase dají manželskou postel, já se z toho poseru, ty vole. Tady to je čoknutelný aspoň.
Přitom jsme se žádali, jakoby, aby jsme to měli rozdělený, ty. Teď už jezdíme jako trpí chlapci. To asi vyblízí. Z hotelu máme výhled na českobudějovické sídliště a taky na jadernou elektrárnu Temelín. Tohle bude asi Spitfire. Jo, je to památník britským letcům. Kteří za druhé světové války bránili britské ostrovy. Právě se nacházíme na náměstí Přemysla Otakara II., českého panovníka, který nechal roku 1264 České Budějovice vystavět a založit. Před sebou máme barokní Samsonovu kašnu. Před sebou máme nádhernou barokní radnici. Z náměstí je vidět tato barokní katedrála svatého Mikuláše. A v posledních dnech zde přibyla tato maketa tanku T-54, která má připomínat sovětskou okupaci Československa v roce 1968. Řeka Vltava. A nyní se nacházíme v městském parku a až dojdeme na jeho konec, tak tam se nachází planetárium a hvězdárna, kde nás čeká zajímavý dokument o planetě Mars. Co není planetárium, to je mateřská škola, ty Jarine. Cože? To možná bude planetárium, ale nejsem si jistý. Máme už jenom 10 minut. Si myslím, že už jsme na to natrefili. Už tady vidím nějaký obrazce. A ne, tak podle té mapy jdeme už dobře snad. Planetárium v Českých Budějovicích, kde se můžete podívat na hvězdy, na planety. Tady je zrovna před náma planeta Mars.
Můžete to poznat podle té bílé čepičky. Program v planetáriu se týkal naší sousední planety Mars. Během přednášky jsme se dozvěděli, kde najdeme planetu Mars na obloze, jak vypadají snímky z průzkumných sond vyslaných na Mars, nebo různé přírodní úkazy, jako jsou polární čepičky Marsu nebo nejvyšší sopka sluneční soustavy Olympus Mons. Představeny nám byly také 2 malé měsíce, které obíhají Mars, Phobos a Deimos. Návštěva překonala naše očekávání, proto všem doporučuji, abyste se tam podívali. Můžu si tady to vzít? Jo, samozřejmě. Jo? No. Já nevím, jestli do deště to mám nejistotu v ruce. No. Teď máme zase poměrně... Blokneme bez deštníku. Venku včije a nemáme deštník.